Čaute, jmenuji se Tomáš Mistroň a já bych vám představil nový projekt, který se nazývá Crossfit. Cílem tohoto projektu je dostat československou crossfitovou scénu na vyšší úroveň. Společně s těmi nejlepšími atlety z České a Slovenské republiky si vás dovolujeme pozvat do první ligy svého druhu, která je určená úplně pro všechny, jak pro elitní atlety, tak i pro ty, kteří se realitu ještě necítí. Takže pokud makáš a si své úsilí posunout o krok dále, neváhej a přijdi si do kosty i ty. Čau, jsem Michal Velkov z CrossFit Destiny, budu v Crosslík. Čau, Míša Palová, CrossFit New Park, budu se na vás těšit v Crosslík. Čau děcka, Michal Mrganič, já jsem v Crosslík. A vy? Čau crossfiteři, já jsem Michal Mička, jsem z Havířova a jsem v Crosslík. Čau tě, jsem Ondrej Tencer, jsem z Crosslík Košice a tento rok jsem v Crosslík. A čo ví, vydáte se? Ahoj, já jsem Filip Trojovský z CrossFit Destiny a tohle je Crosslík. I ty můžeš být Crosslík. Čau, jsem Karel Pouzer z CrossFit Ironland a budu závodit v Crosslík. A co ty? Jsem Petr Šlágl a i já budu v Crosslík. Čus, jsem Zajnák, jsem zastupce Crosslík a doufám, že se společně potkáme v Crosslík.